jsme se měli podívat i z této perspektivy, hovoříme o kvalitě života, čili jak být člověkem a jak zvelebovat svět kolem nás. O tom ta konference také bude. Jakmile máte věci pořádek, pak samozřejmě splňujete nutný předpoklad kvalitě. Jestli si prostě neuvědomíme, že věci budeme dělat kvalitně, tak nám s tím ta robotizace a umělá inteligence prostě nepomůže. Ze své zkušenosti prostě si domnívám, že to je o té osobní zodpovědnosti. Zase mi pak vždycky řeknu Moravskoslezského kraje, pana docenta Jiřího Čemča. Jsou ty peníze, ty investice, co jsme investovali do certifikací různého druhu, nastartovat jejich prosperitu ve všech klíčových ekonomických a sociálních oblastech. Znamená určitou změnu paradigma. Častokrát ti studenti první jsou nové myšlenky, častokrát první jsou legislativní věci, které ten majitel si neuvědomoval a vyřešit se byla problémů. Stovky problémů. Jedno z hlavních bod této konference má, která byla 2001, se nás všechny zaujala, protože ta skutečně vznikla z takové přirozené potřeby. Oblast společenské odpovědnosti jako taková je samozřejmě integrální součástí života i orgánů veřejné správy, protože chci říct, že i orgány veřejné správy zkrátka jsou dneska pod... Teď mám tu milou povinnost uvést dvě milé dámy s tématem, které mě osobně rezonuje velmi dobře. Je to téma týkající se kontrolingu a finančního řízení firem, respektive věc, kterou si možná myslíme, že máme dávno zvládnutou. Za 20 let, co se věnuji výrobním systémům, mohu říci, že mě až děsí, jak málo firmy tuší, jaké skutečné náklady mají na své procesy, na své výrobky. Tuší, kolik stojí celá zoologická zahrada, když na jedno středisko zvrhnou všechny produkty různé úrovně, ale neumí rozklíčovat, které jsou generátory zisku a které jsou generátory ztrát. Takže teď si dovolím předat slovo paní Šárce Janku, která uvede paní Štěpánku Pudělkovou. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já teda, než předám slovo Štěpánce, která je opravdu velkým odborníkem této oblasti, já bych si dovolila udělat takový mezistupínek mezi těmi třemi oblastmi, které vlastně se teďka bavíme. A to je oblast systému kvality, společenské odpovědnosti a právě systému řízení Baťa. Já jsem velice ráda, že teda paní profesorka s Vláďou mě zařadili až sem, protože to, o čem se zatím tady hovořilo, tak toto všechno úzce spolu souvisí a lidé, kteří mě znají, tak ví, že já jsem nicméně postižená teda baťovskou tématikou, že pro mě nic lepšího než baťov systém zatím vymyšleno nebylo a stojím si zatím a v podstatě cokoliv se řeší, cokoliv děláme, tak všechno z toho Bati vychází. Během pár minutek bych si dovolila teda nějaký takový malý důkaz. Já jsem si tady připravila takovou věc. Třemi základními výrobními činiteli je půda, práce a kapitál. Znamená, to jsou tři věci, které potřebujeme k tomu, aby vůbec jsme mohli podnikat, aby vůbec firma mohla existovat. Toto členění je z konce 19. století, z určitého díla a myslím si, že od té doby se vůbec nic nezměnilo. Jestliže pod tou půdou si představíme zařízení, výrobu, stroje a tak dále, pod prací si představíme člověka a pod tím kapitálem peníze, tak opravdu firma nic jiného nepotřebuje. Takže co to vlastně je? Co to je všechno? Toto potřebujeme mít, potřebujeme to měřit. Takže jsme u PDCA cyklu, no a samozřejmě jsme u systému kvality u norem. Co řeší? Padly tady normy ISO 9000, padla tady norma, o které hovořil pan kolega, ale všechno toto řeší pouze tyto tři oblasti. Musíme řešit, ať už teda systém nebo rizika u veškerých zdrojů, musíme řešit rizika finanční, musíme řešit rizika lidská. Takže všechno spolu souvisí. Co je to společenská odpovědnost? Ekologický, ekonomický a sociální pilíř, takže půda ekologický.
práce, sociální, kapitál, ekonomický pilíř. Opět tady bylo hovořeno o společenské odpovědnosti, všechno spolu souvisí. No a jak do toho zapadá systém řízení Baťa, Baťa toto všechno mělo. Já nemám ráda složité věci a studenti, kteří mě zažili, tak ví, že já používám spíš jednoduchý jazyk. Prošla jsem 30-letou praxi v těžkém průmyslu jako manažer kvality, dělám posuzovatele národní ceny za společenskou odpovědnost, no a v poslední době opravdu teda si hraju s tím Baťou, takže mně se hrozně líbí, jak my dneska objevujeme úžasné věci, nové postupy, nové strategie, ale ten Baťa to všechno měl, jako na tom tak neříkal. Co říkal Baťa? Nejdřív prodat, potom vyrobit. To není nic jiného, než ve své podstatě just in time. Společenská odpovědnost. Pro Baťu bylo normální, že lidé se budou cítit dobře, pouze když budou mít klid na práci. To je to, o čem tady hovořila paní kolegyně. Myslím, že ten pracovní čas by měl využít pro práci, ale tady je ta záležitost toho vedení té firmy, aby opravdu tyto podmínky dala. No a když se podíváme na toho Baťu, který platil 4-násobné platy, než byly všude jinde zvykem, vše bylo perfektně popsáno jako takový systém, já bych vám přála vidět technologický podpis z roku 1912. Mám ho, když jsem si ho prostudovala, tak troufnu si říct, že řada firem teď by nebyla schopná to plnit. To, co Baťa v roce 1912 měl běžně zavedeno ve svých firmách. Péče o ty lidi, tak jak bylo postaráno o pracovníky, to dneska si myslím ani nedokážu pořádně představit. U Baťi personalista měl na starosti 30 lidí, o které se staral. A personalistou nemohl být někdo, kdo nezná provoz. To znamená, to byli lidé, kteří perfektně ten provoz znali a pouze v tom případě mohli dělat personalistu. Takže jestliže personalista měl na starosti 30 lidí, tak se staral jenom o ně, ale i o ty rodiny. To znamená, že když někdo přišel do práce se špinavým límečkem, no tak to neřešili s tím pracovníkem, ale s jeho manželkou. Takže takové detaily, prostě takový systém řízení, systém péče o lidi u Bati byl nastaven a proto já jsem strašně ráda, že právě tyto tři věci byly dány do souvislosti. Já vám děkuju a předám slovo paní Štěpánce Kudělkové, která je teda nejenom pamětníkem, ale člověkem, který o systému Baťa asi ví daleko víc, než my tady všichni dohromady. Děkuji. Já jsem tady naposled na té konferenci v roce 2005 a tenkrát si myslím, že jsme si nějak moc nerozuměli, protože tenkrát jsem se pokoušela vnášet do toho, prostě propojit systém zapojení toho certifikace dle norem IREM, ISO, propojit to prostě s automatizací systému řízení, čili přímo z počítači, protože tenkrát jsme měli zrealizovanou jeden systém controlling pomocí těch Excelů ve firmě Deona, byla to firma zdravotnických potřeb a velice úspěšná certifikace a podařilo se i nám tenkrát připravit všechny programy, všechny prostě podklady takovým způsobem přímo z té evidence výroby. Nemuseli jsme dělat vůbec žádné doklady navíc. Všechno to bylo zkontrolováno prostě se systémem skladové a účetní evidence. Bylo to prostě dovedeno až do toho původu, prostě odkud ten materiál přišel. Teďka po těch 12 letech my jsme dál, já jsem se dostala dál a samozřejmě, když jsem to tady slyšela, ty všechny přednášky, tak jsem si uvědomila, že taky tohle ISO a celý ten systém certifikace se posunul dál a že to jsou prostě přesně ty problémy, které jsem musela řešit já za svůj dlouhý život. A celou dobu se zabývám řízením v podnikové praxi. Prakticky řeším všude informační systémy, účetnictví, vnitropodnikové účetnictví, hospodaření středisek, systém kontroly, zavedení automatizace, organizace. Čili tím vším se zabývám teda celý život a můžu vám nějak tak dneska, jak jsem to všechno poslouchala a jak to tak cítím, tak mohu vám říct, že skutečně, a myslím si, že nebudu kecat, že skutečně jsme našli pomocí počítačů, že se nám podařilo za poslední léta prostě vymyslet, naprogramovat a taky už implementovat a zrealizovat
automatizovaný informační firemní systém, který prostě propojuje jak on organizaci, tak informaci. Se mě podařilo prostě vymyslet pro řízení něco podobného, nějakou periodickou soustavu prvků, čili matice strukturu řízení, prostě má obecnou definici poli a řádku matice, vychází prakticky taky, které ze zdrojů, které jsou k dispozici. Čili vlastně ta matice nám dává, bych řekla, návod k tomu, abychom prostě poznali trochu, odhalili zákonitosti těch struktur řízení a tím mohli prakticky začít s typizací, s normalizací všech těch organizačních činností, informačních činností a hlavně teda zodpovědnosti, nejenom ekonomické, ale i informační zodpovědnosti, nehovořím samozřejmě o finanční a hmotné zodpovědnosti. Ale ta matice, která prostě ty prvky, které jsou v ní obsaženy, mají úplně obecný charakter, protože ty řádky matice tvoje, tvoří podobně, jak tady Šárka předtím, měla je to trochu rozšířené, jsou to ty hlavní stroje, které se vlastně vyskytují v každé firmě, která vyrábí, která dělá služby, která dělá služby jakéhokoliv charakteru, technické služby, informační služby, správní služby, to je jedno. Prostě všichni potřebují nějakou výrobně technickou, to jsou tyhle zdroje, potřebují výrobně technickou základnu, potřebují prostě nějaký předmět, čím se zabývají, tak to buď jsou to výrobky, anebo jsou to služby. Výsledkem je prostě, že musí být nějaký užitný výrobek, který má význam pro společnost a zlepšuje, bych řekla, život, užitnou hodnotu musí mít a zlepšuje prostě, bych řekla, společenský spokojenost lidí, protože jim dává to, co prostě se dělá, to, co se lidi potřebují. Další prvek jsou pracovníci. Hovořilo se o tom hodně, to je ten základní zdroj, který nese prostě tak nějak tu změnu, který prostě umožňuje tu transformaci toho, co tam vstupuje do té firmy, na ten výstupní výrobek nebo službu. A poslední teda, tenhle prvek, tenhle faktor je prostě ta organizace. Organizace a informace. Tohle je prostě prvek, který přinesla až dělba práce v řízení. Čili to vlastně to řízení prodělává obrovský historický vývoj. Prakticky ještě já jsem prostě ještě bývalá členka a možná poslední žijící členka Baťovy organizační skupiny, která prostě byly ty skupiny zřízeny k tomu, aby po znárodnění průmyslu byly schopny prostě se to chtělo, ten Baťovstvím jsem se chtěl zavadět do všech firm a pár těch Baťovstvů originálních, kteří pracovali ve Zlíně, byli prostě utvořili takové skupiny, možná 3 nebo kolik procent pro jednotlivé průmysly a já jsem prostě byla vybrána, abych řešila a zavadila ten Baťov systém, vyškolila jsem se v těch základní Baťové skupiny a byla jsem určena k tomu, aby se ten systém prostě mohl zavést v celé chemii. Takže tím se vlastně dostávám, ještě se vrátím k té matici, čili ta matice má schopnost, že prostě je schopna definovat nejenom organizační struktury, čili organizační vazby, zodpovědnost a prakticky dává takové základní strukturu pro to, jak se mají tvořit ty organizační úseky, aby prostě na ně bylo možno tu zodpovědnost, jim prostě tu zodpovědnost dát. Čili někdo musí mít zodpovědnost té firmě za rozvoj. Další musí mít zodpovědnost za tvorbu zisku, čili za to, kolik ten podnik vyprodukuje, za kolik to prodá. Čili to je to hospodáření středisek. Další úsek musí být, který zodpovídá za platební schopnost firmy. A další úsek, který z pravidla ještě není instalovaný, protože nemá informační základnu, tak to by měl být prostě ekonomický úsek,
snaží se to budovat kontrolní, ovšem informační základna pro ten kontrolník je ručně velice těžko prostě připravovatelná. Prostě já jsem to zkoušela, léta jsem to zkoušela, ale prakticky bez počítačů se to realizovat nedalo, protože výsledkem, který hodnotí efektivnost jakékoliv firmy, je nakonec výsledná kalkulace. Víte, kolik stojí? Výsledná kalkulace nejenom celkem, ale výsledná kalkulace v celé struktuře kalkulačního vzorce. Aby tam bylo vidět, které náklady se pohybují přímo s výrobou a které jsou prostě procentní přirážkou, které jsou dány jinými faktory než množství výroby. Protože sami víte, že jsou zaměstnanci, že jsou prostě pracovníci, že firma má lidi, kteří produkují a kteří jsou zodpovědní prostě za to, jak ten produkt vypadá, jak se dá prodávat. A samozřejmě jsou potom pracovníci, který pomáhá ten aparát řízení, který dělá to řízení a tu administrativu. Tihle lidé, tahle maticová organizace teda umožňuje definici té zodpovědnosti. To je ta zodpovědnost komplexní, ty úseky, každý ten úsek má jiný časový, bych řekla, dopad. Rozvoj to je budoucnost firmy, potom jsou ty hospodářské střediska, to je ta realita, to je to, co ten podnik, to je to operativní řízení. Potom je to finanční řízení, které je zodpovědné za to, že je platební schopnost. Protože peníze ty to jsou, to není zdroj, který prostě prodělává nějaký proces obměny. To je prostě prostředek směny, který umožňuje, aby se to nakupovalo, prodávalo a vědělo se to, za kolik se to prodá, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Čili ekonomicky, čili tu efektivnost, ta se prostě musí zjistit propojením technických, ekonomických i finančních ukazatelů. To znamená, pokud máme jenom systém finanční a finančního účetnictví, tak nemáme šanci prostě z těch ukazatelů odvodit, jaký vliv má prostě růst jenom administrativy aparátu a jaký vliv má prostě, jaká je produktivita, jaký je vlastně náklad na ten výrobek. Protože tohle už to bylo řešeno několikrát. Prostě pokud nejsou kvalitní informace, pokud není statistika k dispozici, časové řady a prostě celý ten vývoj a celé, bych řekla, v té struktuře toho kalkulačního vzorce, aby se mohlo zjišťovat, jak se teda plní normy, jakkoliv je materiál ve výrobku, jaký je tam strojový čas, jak se prostě mění časovým vývojem, jak se mění podíl strojového času a podíl prostě těch ručních operací, protože ta automatizace přinesla a ty počítače přinesly obrovský posun, že ubývá fyzické práce a samozřejmě rostou náklady na strojový čas. To je takový vývoj, tam spíje robotizace, automatizace. Díky času vstoupit. Já bych daný příspěvek shrnul z osobní zkušenosti, kdy jsme spolu vlastně známi možná 11 let firmy, systém. Sám jsem několikrát narazil ve firmách na problém, kdy skutečně běžné účetní metody nejsou správnou zpětnou vazbou pro nikoho jiného než stát. Pro manažerské rozhodování není účetnictví dostatečnou odpovědí. Struktury jsou opravdu optimalizované na to, kde vás, už to řeknu tvrdě, zkásnout a kde ne. Pro rozhodnutí nenalézáme ani výrobkovou informaci, natož procesní, a chtěl bych říci, že v systému, který paní Štěpánka v podstatě za celý svůj život během desítek let dala se svými kolegy a vlastně i rodinou dohromady, tak tyto odpovědi opravdu dává. Poměrně rád, že jsem měl možnost se s ním seznámit, byť o něm vím takhle, takže se chlubím trošku něčím, v čem jsem ještě nedorostl. A vyzvu vás teda v závěru k otázkám na toto téma.
možná úplně obecně k systému řízení a finančních ukazatelů a všem okolo toho. Na dokreslení řeknu jednu věc. Nemá se u žen tedy sdělovat věk, ale paní Štěpánka to o sobě řekla sama a vy si asi dovedete spočítat tedy, kolik je paní žence roku. Před zhruba půl rokem svůj systém, který je aplikován postupně v některých slovenských firmách momentálně, představila mimo jiné profesoru Zelenému, který se se systémem řízení takto koncipovaným seznámil. A jeho reakce, je to jeden z citovaných ekonomů světových, a jeho reakce byla, že tento systém je velmi dokonalý a je lepší než SAP. Tak jenom na dokreslení této situace, protože měla paní inženýrka, chce ještě samozřejmě ten systém prezentovat mladým lidem, chce ho sepsat, chce ho knižně vydat, tak aby tedy po sobě něco tedy zanechala. Jak se přiznala, ona taky už hůř slyší, takže i ta komunikace někdy obtížná, ale opravdu je to věc opravdu úžasná a ty, kdo s tím tedy pracují, tak oceňují tady toto dílo. Takže jenom to ještě na dokreslení a vláda to přiznala svým způsobem, že studujeme. Já taky samozřejmě řadu věcí opravdu nechápu. Je to nad mé prostě rozlišovací schopnosti některé ty věci, ale zůstane tady materiál a znovu říkám, můžete se zeptat tady v tom opravdu na cokoliv, jak říkají z toho obecného hlediska, jak říkal kolega pan inženýr Volko, takže otevírám ještě jednou diskuzi. Můžete se ptát tady na cokoliv. Připravujeme tu knižku, tak už mám obálku a připravujeme vlastním nákladem a někdy v letním měsíci bude k dispozici. Děláme to na Slovensku ve firmě, která má složitou strojírenskou výrobu, 4-stupňovou vlastně, zakázkovou, sériovou, malosériovou, čili všechny typy výrob, čili tak jsme si prostě, jsme tam 9 let. A prakticky my přistupujeme k tomu řešení ne normálním způsobem, jak třeba SAP a všichni z hora, abstraktně. My prostě musíme vlítnout na firmu, vzat si její všechna její data z účetnictví, z operativně technické evidence, z platové evidence a pracujeme prostě s těmi konkrétními daty a implementujeme to prakticky průběžně a všechny mimořádné okolnosti, které se vyskytují, ale těch bylo strašně moc, všechny ty okolnosti musíme okamžitě programově vyřešit do všech výsledků. Neměli žádnou evidenci, to je firma, která vznikla v garáži v roce 90. Je to slovenská firma, vyrábějí prostě strojírenskou výrobu do plinky na Žvitovi a prostě mají velice, velice dobrou základnu, teda dělají všechno, včetně nástrojů na prodeje, prodávají taky samozřejmě do zahraničí, mají velmi schopného manažera, který právě s námi je další do té skupiny, který prostě do toho systému vnesl prakticky všechny požadavky, které on potřebuje pro to manažerské rozhodování, pro tu rozvojovou činnost, pro tu prodejní činnost, nákupní, řízení středisek, hmotnou zainteresovanost pracovníků, cenovou politiku. Prostě my mu dáváme všechny možné informace a můžu vám říct, už se tam byl několik týden podívat a už prostě by to chtěli, jenom já jsem dělala tu organizační přípravu, tu organizační dokumentaci a všechno to, aby to vázalo prostě na tu zodpovědnost a na ten systém, prostě na ty organizační struktury a zodpovědnost těch pracovníků, protože největším problémem, řekla, těch automatizace je to, že prostě ta organizace není jasná, čili ty informační systémy vyrábí prakticky obrovské množství všelijakých výstupů informační, strašně dlouhé sestavy a prakticky každý si může vybrat, ale nikdo neví co. A ty informace jsou prakticky pro řídící pracovníky nepoužitelné. Čili my vlastně připravujeme to, když se ta data,
protože ta trošku to je kuchyně. Čili když my ta data všechna zesbíráme, automatizujeme, tak potom je dáme do centrálního datového skladu, kde je převedeme na jednotnou základnu, a sice na základnu podvojného účetnictví, takže i ten finanční účetnictví a vnitropodnikové účetnictví, veškeré obraty, které jsou mezi středisky hmotné, děláme to v hmotných jednotkách i v korunách, veškeré to je prostě systémem podvojného účetnictví. A když to prostě překlopíme do té kalkulační struktury, tak máme automaticky k dispozici kalkulační strukturu podle jednotlivých středisek, možnost kontrolovat všechno je to v režimu v reálném čase, prakticky se podle toho řídí provozy, za měsíc se to načítá do statistiky, do časových grafik a z hospodářských středisek. To děláme přesně tak, jak se to dělalo kdysi u těch baťů. Samozřejmě máme ještě nejenom normové kalkulace, ale máme k tomu naprosto podrobné výsledné kalkulace. Takže ta informace o hospodaření vnitropodnikovém je... Takže bohužel málo času. Tak vám hraně čtyři. Abych rád poděkoval paní Štěpánce a shrnul bych to možná jednou myšlenkou. Pani Štěpánka je živoucí důkaz, co se stane, když se informatik, analytik a osoba, která má životní zkušenosti s reálným řízením provozů, potká v jedné osobě. Zatímco ostatní firmy, máme tu smůlu, včetně mě, že znají tu jednu část. Takže někdo rozumí výrobě a rád by porozuměl těm divným lidem s těmi počítačema. A pak jsou chytří analytici, kteří vám algoritmizují a naprogramují naprosto cokoliv, ale naprosto netuší, co potřebují. Děkuji vám za pozornost. Pokud by chtěl někdo na diskutující, přednášející i ty doplňující vstupy se cokoliv zeptat, máte šanci? Chci se zeptat na ten název. Ano, prosím. Název. Informační model. Informační model podniku. Děkuji za pozornost a budu se těšit večer.